Posloucháte první budějovický podcast Woodlife. Vítejte u nové epizody českobudějovického podcastu Woodlife, kde si povídáme se zajímavými budějčáky o jejich příbězích, ať již osobních, podnikatelských nebo vyloženě jihočeských. Ovšem dnešním hostem je Zbyněk Mrvík, který své příběhy dokonce sám píše, protože je spisovatel. Já tady Zbyňka vítám. Dobrý den, děkuji za pozvání. A můžeme si popovídat. Zbyňku, já mám velkou radost, že jsi dorazil. Kdybych měl 3 větami, nebo kdyby někdo měl 3 větami shrnout tvou osobnost, chceš to udělat ty, nebo to mám udělat já? Tak zkus cváně ty, co řekneš, jsem na to zvědavej právě. Bude to docela těžké, protože 3 věty o tvé osobnosti, která je opravdu jako hodně rozvětvená, je těžké. Ale pro naše posluchače a diváky, protože dneska natáčíme premiérově i na YouTube kanále Woodlife, podcastu Woodlife, tak bych chtěl říct, že jsi osoba, která se narodila, nebo jsi osobnost, která se narodila v roce 1967 v Sušici, jsi proto Západočech. Ano. Nechci říkat jako poleno, protože po tom, co jsi strávil dětství v Plzni, tak si se při vysokoškolských studiích dostal do Českých Budějovic a nyní už je 100% Budějčák, je to tak? Ano, už je to vlastně od svých 19 let nebo 20 jsem v Budějcích. V Českých Budějovicích nyní podnikáš, máš účetní firmu, Ano. to je jedna část tvé osobnosti, ale druhá část té osobnosti je právě spisovatelství a psaní, což na mě působí jako takový ventil kreativity asi k tomu účetnictví. Znovu tak bude, ano. A možná i třetí část si organizátor nebo spoluorganizátor velké mezinárodní události kulturní, a to je festival Literatura žije, který probíhá každý rok v dubnu v Českých Budějovicích. Přesně tak, ano. Takže my máme Zbyňka Mrvíka, spisovatele, účetního a spoluorganizátora velké akce. Tak čím začneme? No tak asi líbí, to neřekneš ty, tak můžeme začít tím, jako můžeme to říct postupně jako v životě, tím účetním teda, jestli se na to si zeptat. Jak ses dostal k účetnictví a potom do Českých Budějovic? No když se takhle vzpomenu, tak jsou to takový ty životní paradoxy, jak jsi říkal, jsem mládí, to znamená základní i střední školu strávil v Plzni a tenkrát prostě v Plzni byl největší podnik, byla Škodový závody, že jo, Škodovka, a jako ten teenager 15 letech jsem koukal na ty davy, každý ráno v 6 proudí do těch obrovských dveří Škodovky a se v 2:30 nebo ve 3 odcházejí ven. To tam zavřen, tak jsem měl úplně hrůzu z toho, že bych někdy strávil svůj život takhle nějaké takové fabrice. Takže jsem na Gimplu přemýšlel o tom, že bych chtěl být nejlépe veterinářem, ale bohužel jsem nebyl tak plný student, tak mi z toho vyplynula zemědělská škola, tenkrát vysoká škola zemědělská. A měl jsem bratrance, který dělal zootechnika. A připadal mi ten život, že takhle jezdí z té Škodovce po té krajině, jezdí ke statku a vlastně je volnej. Tak v porovnání s tou Škodovkou jsem potom zatoužil. No, takže místo veteriny jsem šel sem do Budějovic na zemědělku. Na vysokou školu zemědělskou. A vůbec mě nenapadlo, že skončím jako účetní, jenže samozřejmě, když jsem byl ve třeťáku, tak byla revoluce, všechno se otočilo, bylo to jinak. A já jsem nastoupil do tady velkého podniku jako absolvent, jako prostě úplný malý ucho. A tenkrát začínala nová daňová účetní reforma a ty podniky se toho trochu bály a vzali se jako mladýho inženýra, aby jako byl nějaký vzdělaný v těch věcech. Aby to na něj hodili. Aby říkali, hele, tak tady toho se zeptejte, jak se to vlastně dělá. Začalo, tenkrát vůbec nebyla daň z přidané hodnoty, dneska je to jako běžná věc, tenkrát byla daň z obratu a to DPHčko začínalo. A prostě řekli, hele, tady jsi mistře, mladý, novej, tak se uč DPH. A ona i ta doba byla jiná. Bylo prostě málo ekonomů, málo účetních, málo těch poradců daňových, kteří to znali. A já jsem se vlastně to DPH začal učit. A samozřejmě bylo hodně podnikatelů, kteří začínali a scháněli účetní. Takže já jsem po večerech začal takhle prostě psát ještě tenkrát do peněžního deníku ručně daňovou evidenci z hlediska daní a i toho DPH. A tak jsem se začal učit a pracovat jako přivýdělek. No a samozřejmě se to rozjelo do takových rozměrů, že dneska jsem neměl poradce, mám velkou účetní firmu a asi po roce tenkrát po roce a půl jsem z té firmy odešel a takhle začala jako ta kariéra účetního, což byl přesně ten opak, co jsem nechtěl. Chtěl jsem jít venku s tím jezdit prostě po vesnicích a koukat se do přírody, tak jsem skončil prostě u počítače v kanceláři. No, to je takový ten klasický člověk míní. Ano, pán umění nebo osud mění, takže takový ten klasický příběh toho, že člověk si něco přeje a skončí to úplně jinak. Ale jako to si vůbec nechci stěžovat, vlastně to účetnictví mi vodak živo nějak jako bavilo a do dneška jsem za to fakt rád, že to takhle mám a že vlastně těm podnikatelům
malým a středním dneska jako tento administrativou můžu pomoct, protože asi všichni víme, že to není jako jednoduchý se vyznat v daních a účetnictví a ty podnikatelé se mají věnovat té svojí práci a já jim pomáhám, aby na to měli čas a nemuseli se zabývat tady těma věcma, jako je účetnictví a daně. No. No, když to říkáš takhle, tak už to ale chápu trochu víc než předtím, protože v podstatě v těch 90. letech i účetnictví byla svým způsobem taková kreativní činnost. Teď to neříkám nějak špatně, ale tím, jak se všechno pořád vlastně vytvářelo, člověk musel být ve střehu, že asi musel o tom hodně přemýšlet, že to nebylo jenom automaticky někam něco zařadit do nějakého sloupečku. Určitě, bylo to tady všechno nový, že začala se fakt jako, ta daň byla úplně nová, dělali se i v těch legislativních procesech chyby, špatně se to vysvětlovalo, nebyl internet, nebyly stanoviska, aby se člověk mohl podívat, dneska se to všechno najde pomocí AI, nebo stanovisek tenkrát se to všechno kupovalo po knížkách, byly nějaký školení, kam se muselo jít do Prahy nebo do Brna, nebyly školení tady, takže to bylo náročné, takže opravdu ten systém té práce byl takový jako kreativní. No. Bylo by téma, to spíš pro mě, na podcast Budliveu, nebo vůbec na podcast mít téma účetnictví? Já si tady do té doby myslel, že to je hodně suchařina, ale jak tě poslouchám, tak to zase nemusí být úplně špatné. Ne, já si myslím, že pro spoustu vlastně všichni, ať už jsme zaměstnanci nebo podnikatelé, tak platíme daně, že jo? A je hodně, i zaměstnanci mají jiný příjmy, to je skoro pro každýho. A ten náš systém, a teďka nemyslím jenom český, ale vůbec evropský, připadá jako dost komplikovaný, ať už z hlediska příjmů, z DPH, takže pokud by to zajímalo podnikatele nebo i lidi, kteří prostě jsou nějakým způsobem aktivní a ze svých činností mají nějaký příjmy, tak jsou ty způsoby toho zdanění a možností jako jejich X. Jo. A možná, že by to bylo zajímavý téma, no, jako daně. To zní strašlivě jako smrt a daně, ale určitě já bych třeba o tom mohl mluvit rád, protože právě si myslím, že to je jako důležitá součást našeho života. No. Dobře, ale já teďka, já jsem se zeptal, protože mě to zajímá, ale opravdu to je dneska tady to je spíš taková tvoje cesta k tomu druhému spektru tvého života. Můžeme to tak říct. A to je vlastně literatura. A v literatura z pohledu řady lidí nebo běžných je naopak taková bohemská činnost, bohemský lifestyle, což se s těmi čísly opravdu asi nedá úplně potkávat, nebo nepotkává se to. Slouží tobě literatura jako nějaký ventil nebo vlastní tvorba? Proč se k tomu vůbec dostal? Jaká k tomu byla cesta? No i podle toho, jak jsem říkal, možná ta literatura byla dřív, protože asi už v té první třídě jsem psal nějaký povídky a takový básničky, že jo. Pak jsem i na Gimplu to asi všichni, nebo většina kluků psal nějaký básně pro dívky nebo nějaký povídky. Asi jsem si vzpomněl, jak se na to ptá, že jsem na Gimplu s kamarádama zase jsme založili jako třídní časopis. Tam jsme si malovali a psali jsme tam nějaký příběhy. Vtipný na tom bylo to, že jsme to nazvali Star, časopis Star, a potom tenkrát byly takové účetní hodiny, třídní hodiny s třídní učitelkou a to prostě přišla, strašně řekla, no to jste dobře, že to takhle píšete, ale protože to je Star, je to anglický název, to nemůžete tady používat takové anglický názvy. Tak to převolujte, dejte to jako hvězda. No, my jsme říkali, no hvězda, to je jako skvělý, to je. Takže vlastně v té době to bylo jedno úplně kde jinde. Takže třeba tak to tenkrát skončilo, tady asi na tady zásahu té třídní učitelky. Ale takže si myslím, že to někdy jako ve mně bylo. A myslím si, že jak jsem začal podnikat, měl jsem rodinu a to podnikání sežralo spousta času, tak jsem spíš to jako přerušil to psaní a až když to ty vyrostly, firma se stabilizovala, tak jsem se k tomu spíš jako vrátil, bych řekl. A pamatuješ si na první moment, kdy se k tomu vrátil? Že si jednoho večera přišel domů a říkal si, hele, mám volný večer. To je dobrá otázka. A tak to dělá na papír, respektive do počítače. To se pamatuju si na první básničku, kterou jsem vlastně po těch, nevím, 30 letech, když už mi bylo skoro 50, jsem si sednul a napsal jsem první básničku, tak si ji pamatuju, ale jaký k tomu byl impuls, nebo jak se to stalo, to nevím. Asi jsem se nějak zamyslel na život středního věku a napsal jsem básničku, to tak bývá, no. A to byla vyloženě nějaká epická báseň nebo nějaká něžnůstka spíš, co to bylo? Ne, spíš takový zamýšlení nad životem právě, co jako tom, jak nám ten život utíká a ty praskliny, krásně tam byly praskliny v kůře stromu jako na nějakých chrtech a takový to bylo. Ani bych to tam dneska nechtěl publikovat, ale tak jak jsem se do toho tenkrát jako položil a pak začalo další a další jako na to navazovat. No ono básnění většinou bývá spojeno právě s tou pubertou a s takovým tím jenožstvím.
ale jak ty říkáš, ty se k tomu dostal až opravdu po tom, co si něco prošel v životě a najednou si prostě napsal po letech báseň. Ano, je to tak. To bylo, ale jak se říká, možná takový to rozjímání toho středního věku nad tím životem, někdo si koupí motorku nebo má nějakého koníčka, tak mě to vlastně vtáhlo zpátky do toho mládí nebo do těch povídek. Možná jsem i našel ty svoje první povídky při nějakém stěhování a našel jsem si tam příběhy Kuřátka Pípka, kde jsem psal v první třídě, nebo první asi jsem psát neuměl, možná ve druhé, takovým kostobatým písmem, jak se prostě kuře ztratilo na dvoře a prožívalo tam obrovský dobrodružství, takže mi to potěšilo a psal jsem zase psát. No. Já si Kuře 2. A jsem kuře 2, no. Ale víceméně to je básně. Já to uvedu do nějaké souvislosti, protože ty jsi se potom dostal do komunity básníků, kteří tvoří takzvané haiku. Ano. Co to je, vysvětli jenom, a co to je třeba za komunitu lidí? Jasně. Když jsem takhle začal psát, jsem psal nejdřív sám pro sebe a pak jsem si říkal, že bych možná mohl se něco naučit někde jinde, jak jsem začal chodit na kurzy tvůrčího psaní k Janu Nepomůku Piskačovi. A tady zde v Českých Budějovicích. Tady zde v Českých Budějovicích, on vlastně ty kurzy vede do dneška. Vlastně ho dneska stále navštěvuji, protože to je pro mě inspirativní. No a tam chodil se mnou dneska už kamarád Pavel Jančta z Vodňan, který byl orientovaný hodně na východ, jako myslím Japonsko, na východní kulturu, všechny možné věci. I navštívil Japonsko, měl tam velkou pouť, z Nagasaki do Hirošimy, napsal o tom i knížku. No a ten na to naší hodinu tvůrčího psaní přines haiku a přijde tam to naše... Co je to haiku? Haiku, krátce. Haiku, krátce, no. Přivez jako první haiku a říkal, že to strašně zajímá, že ho to baví. To je takový to známý haiku, či ho znáš, starý rybník, žába, hop, šbuňknutí vody. A já jsem si říkal, co to je za blbost, to nemá žádný smysl vůbec, jako jsem si říkal, to vůbec nechci jako vůbec se tomu věnovat, ale pak po nějaké zase době jsem si najednou po tady těma 3 větama se mi jako objevil ten prostor toho klidního rybníka, nějakého údolí, kde úplně ticho a ta žába tam prostě skočí a žbuchne ta voda, tak se mi najednou ukázalo, že to by měla být funkce toho haiku, že na té krátké ploše najednou tomu čtenáři dokážeš otevřít ten obzor. A to mě jako strašně zaujalo, protože to haiku může být úplně pitomý právě. Svítí slunce, zelená tráva a hozenka leze. A nic ti to neřekne. Ale když to dokážeš jako postavit do toho, aby ten čtenář najednou se mu něco jako potenciál nebo něco viděl, tak mě to začalo bavit a vlastně jsem začal s Pavlem toho haiku psát. Takže haiku je formálně nějaký typ básně? Ano, je to vlastně nejkratší báseň na světě, formálně pochází z Japonska, byli starí umělci, byl taková ta tradice těch potulných mnichů, kteří chodili do přírody a psali básně, nejdřív jako dlouhý, až potom se to vlastně zkrátilo, zakladatel otec Bašo, který si to fakt udělal jenom ty 3 řádky, slabiky 575 známý, asi to nemusím opakovat, že to má mít ten formát původně, ale japonštině. Od toho svět potom odešel, protože třeba Jack Kerouac psal krásný haiku, vydal knížky haiku v angličtině a tam rozhodně 575 se nedržuje, protože ta angličtina je jiná, čeština je jiná a dneska ani už ty japonští tvůrci se nesnaží dodržet 575, ale dodržuje se, to je krátký, je to na 3 řádcích a je určitý rytmus. A je určitý rytmus a asi tak třeba 12-15 slov max, jo, a spíš než ty slabiky se počítají, aby to nebyly třeba metafory, aby to bylo prostě ten obraz. No. Metafora, a co mi teda teď řeklo 12 až 15 slov, jestli víš, vlastně v Bedekru nebo v nějakém průvodci bulvárním tiskem, se třeba Blesk, tak je tam takový úzus, že ty, když jsi bulvární redaktor, tak tvoje věta může mít maximálně 12 slov. No vidíš, to je zajímavé. Že jinak opravdu ta věta je špatná. Že ztrácí. Takže ono asi na tom rytmu něco je, že vlastně podvědomě to lidi v podstatě vnímají asi jako důležitý a člověk, autor, by do toho rytmu měl dostat to sdělení. Souhlasím. Je to, asi se dá tak, jak jsem se s těmi básněma haiku setkával, tak někteří autoři mi přišli tak blízký a ty jejich haiku mi prostě otevírali ty světy. No. Ale samozřejmě chápu, že to někdo může považovat, že to prostě neříkající, to ale je normální v každém umění. No. Existuje v Českých Budějovicích nějaká komunita? No my máme třeba tu skupinu, kterou si říkáme Pupalka, kde se scházíme, je teda, jak Pavel bydlí ve Vodňanech. Máme to štěstí, že Pavel se oženil s Japonkou, která je taky jako umělkyně, vytvarnice, zároveň má vztah k tomu haiku, takže nás může korigovat a navádět hlavně, co se týče teda překladů, protože jsme tady s tou skupinou Pupalka se scházíme jenom měsíčně, píšeme haiku, vybíráme ty nejlepší, vydali jsme si 3 knihy,
myslím, že jsou originální v tom, že právě jsme dokázali ty česky jako přeložit do angličtiny a zároveň díky Hiromi, teda Pavlovo manželce, i do japonštiny, takže to vlastně jsou trojjazyční knihy, které jsou jako i grafickým zpracováním a tady tou mnohojazykovostí velice zajímavý, když porovnáme češtinu s tou japonštinou, jenom rytmicky i zvukově, jak třeba to zní česky, jak to zní anglicky, jak to zní japonsky, tak je to jako pro mě to je třeba kouzelný, to je takový zajímavý. No. Posloucháte první budějovický podcast Wood Life. Vy se scházíte jako hajkaři, tak se scházíte jednou měsíčně, jestli jsem pochopil dobře, ano. A tam si přečítáte své texty. My je tam na místě napíšem a pak si je nechám, pak si je přečtem a vlastně pak je jakoby bodujem, ono to je trochu, to zní špatně, ale v tu okamžiku se ti nějaký lidský líbí nejvíc a ty jako vyhodnocujeme a povídáme si o tom. No. A takový ty nejznělejší bych řekl v tu chvíli, tak potom třeba dáme do toho sborníku. No. Můžeš ukázat ten sborník jenom, jak vypadá? Vyšly asi 3. Jo, ten to byl úplně nejútlejší sborník, ten vyšel někdy v roce 20, byly to naše haiku, které jsme začínali 2018 a 2019. To je ještě taková útlá knížečka s menší grafikou a potom předcovidový. A vlastně i ten druhý byl předcovidový, to bylo 2019 a 2020 a tady už je, jestli to tam teda bude vidět, nevím, je de facto česká verze, na druhé straně anglická plus přepis. Aha. Přepis, jak se to čte japonské a i jako teda japonsky napsáno japonským písmem. Takže já se to tady vezmu, teď si otevřel knihu haiku, náhodně a tady vidím tě, sundávám rukavice, nadchod. Zajímavý, no. A co si jako já mám člověk pod tím představit? Nejspíš pravděpodobně jako asi nějaké setkání u nadchodu, kde sundám rukavice a vidím tě, tak já v tom okamžitě vidím nějakou zblížené duše, které sundám rukavice, znamená si představím to obětí, nějaký ten okamžik, který by měl nastat. No. A zrovna zajímavé, že jsme to otevřeli na paní Takeru Kodaira, která vlastně v Japonsku vůbec se s náma neschází, byl to takový korespondenční haiku, který jsme přeložili do češtiny a který takhle bylo, takže to je taková vlastně se to otevřelo takové zajímavosti. No. A vy teda tímto způsobem ty svoje výtvory tam probíráte? Ano. Nebo dáváte si zpětnou vazbu? Dáváte zpětnou vazbu a i jako se bavíme o tom, prostě jak na nás zapůsobili, jak na nás to byli. No. Poslední otázka k haiku. Vím, že ty se také účastníš různých autorských čtení, kde své haiku prezentuješ, anebo s jinými kolegy vlastně dáváte dohromady své haiku v plén a dáváte to, vlastně ukazujete to i publiku. Nedávno si tady měl s českobudějovickou básnířkou Marcelou Linhartovou Pátkovou, která to doprovodila, myslím, i krásnou hru na harmoniku. Ano. Takže to je takové multikulturní setkání. Já si myslím, že jo. A já bych asi k tomu možná ještě řekl, že jsem vlastně na tento čtení haiku byl jako jenom na čtení haiku jenom 2x nebo 3x v knihovnách a říkal jsem si, že to bude menšinový žánr, ale byl jsem překvapený třeba, kolik mladých lidí na to přišlo, že to jako to haiku vlastně i mladí lidi přitahuje. Tak třeba tomu Worterovi Roberika naposled byla minimálně přes 2/3 lidí, který bych typoval okolo 20 let, možná i mladších. A kteří jsou tvůrci nebo poslouchají? Já si myslím, že spíš poslouchali, ale podle ohlasů po skončení se to baví, zajímá, ptají se, jak to vzniká, jaký jsou pravidla, a vlastně si ty knížky chtěli koupit a zajímali se vůbec o ten způsob, a že to jako zaujalo taková ta formatí krátký básně. No. Bezba. Já ještě teda, jestli můžu, asi mám tento říct, já se teda vlastně u toho haiku asi nejvíc osobně, to je takový osobně cením tady těch, kde jsem byl zařazený, protože u nás je jaký prestižní vydavatelství Dharma Gája, která vydává tento východní literaturu a vydává všechny překlady haiku těch starých mistrů a vydává i výběry českých teda haikařů, těch nejlepších, to nemůžu říct, to jsem řekl špatně, se omlouvám, protože jsou to prostě, není otázka, co je lepší, co je horší, ale prostě bych řekl, že to je jako velice zajímavý, nebo znělé haiku a tam jsem teda byl taky vybrán a jsem za to velice rád, že to bylo jenom jako autoři Čech a Slovenska a možná bych měl zmínit tady o antologie, tam 46 autorů. Titul, prosím, že titul se to jmenuje Chováčky suchopíru a možná bych mohl třeba zmínit, že taky mimo jiné jeho český bard Roman Špuk, velmi známý básník, oceňovaný, taky píše haiku a vlastně je tady v té antologii a já jsem pojel Bubku, což je pro mě jako velké ocenění. No. Nebo českobudějovický spisovatel Jiří Hajíček, Marek Erbán, taky. Prostě všichni dobře spisovatelé jsou tady v Chomáčkách suchopíru a jsou z Budějovic ještě. Povídáme si v dnešním podcastu českobudějovického magazínu Wood Life se Zbyňkem Brvíkem
Od haiku nyní bychom přešli k organizování literárních akcí, protože jsem tady zmínil, že vy čtete haiku na literárních akcích, jak to vůbec probíhá a něco o festivalu Literatura žije, kde ty vystupuješ jako spoluorganizátor. No asi bych měl říct, že jsem se k tomu dostal tady taky přes známého českého básníka Šimona Ledgeba, takže ta Ortenovy ceny, který je velkým organizátorem dlouhodobým, dlouholetým kulturních akcí a je i spoluorganizátorem festivalu Literatura žije, tam mi tam před 3 rokama vlastně pozval a tím pádem jsem se stal součástí týmu Literatura žije, což já si myslím, že to je velký festival, jednotýdenní, vždycky na konci dubna, s mezinárodní účastí, s literaturou se snažíme o všechny druhy žánrů, ať je to prostě vážná literatura faktů, beletrie, básně, máme tam, mohli jsme to obohatili nebo na posledním festival jsme obohatili o mangu a komiks, což zase přitáhlo spoustu mladých, ale i dětských čtenářů, to jsem velice rád, že se to šířilo na tu generaci a snažíme se tento způsobem nějakým způsobem vůbec tu literaturu jako celek dostat do povědomí lidí. No. Možná Budějčáci si tento festival, který, jak se zmínil, je v dubnu každý rok, tak se možná spojí s tím, že na náměstí je velký trh knih, anebo taky se čtením literátů v autobusech NHD. Je to taková ta klasika, že na náměstí stojí velký literární stan, kde se vlastně takový bazar knih, kam se chodí se starými a odnáší se ty staré knížky, se lidi berou a to fungující a taky ten literární autobus, který je viditelný. že jezdí autobus a čtu se mě básně, je to taková zajímavá. A předpokládám, že na festivalu ty jsi přes ty čísla, je to tak? No skončilo to tak, chtěl jsem tam kvůli kreativnímu rozvíjení se a nakonec kontroluji ty čísla, nebo starám se o to, aby jsme to měli na pořádku, ale to neznamená, že se tam nepotkáváme s autorama a zároveň nenavazujeme kontakty, máme spolupráci s místní knihovnou, s Pamětí národa, je to vlastně skvělá věc, Bortnerův dům, Horká vana, ty místa, všechny, takže jako je to takové rozšíření v tom nejenom literárním světě. No. A když ty jako aktivní literát tam vidíš spoustu literátů dalších, tak jaký je to pocit? Je to pocit spíš jako komunity, anebo trošku depresivní, kolik lidí se věnuje literatuře a ty taky se věnuješ literatuře? Depresivní to není, naopak, já mám z toho radost a pro mě to je inspirace, velká inspirace, se potkáváme s různýma lidma, který bych se nikdy nepotkal, nebo s autorama i. Takže jsou to lidi, kteří jsou velice zajímaví. Já jsem třeba minulý rok, tady vlastně letošní jsem mluvil třeba s panem Horeckým se slovenským novinářem a to je jako třeba názory, že jo, nebo o situaci, tak to mě tak jako pomohlo. A to bylo třeba spíš politická debata, ale jsou tam i literární debaty s autorama, kteří jsou úspěšní nebo nějakým způsobem zasáhli do literárního světa a pro mě to je velice inspirující, takže já jenom za to děkuju. No. Zbigněk Brvík rovná se poslední dobou především autor nikoli haiku, ale především autor povídek. Vydal si před 4 lety svoji první povídkovou knížku. Jestli teda můžu ukázat takhle, ano. Je to soubor povídek Jsme zde, abychom byli šťastní, s kterou od té doby jezdíš absolvoval si spoustu autorských čtení. Musím říct, že tvůj projev je velmi zajímavý a čteš s nadšením, ale publikum to vnímá právě jako velký klad, protože spousta literátů neumí svoji tvorbu v podstatě prodat a nedokáží to tomu publiku nějakým způsobem přenést, co se o tobě vůbec říct nedá a publikum si to naopak velmi užívá a velmi na tvé povídky reaguje dobře. Ty letos vydáváš druhou knihu, která už brzo přijde na trh. Tady teda, jestli zase můžu tady takhle vypadat, jestli to tam je vidět. Tady. Ta kniha má titul A čeho se bojíš ty? Ano. Řekni něco o této knížce a vůbec o tvé tvorbě. Pravda je, že když jsem začal uvažovat o tom, že bych jako tu svoji literární činnost pustil ven mezi lidi, tak jsem chtěl lidem jako spíš dát radost a potěšit je, a tak jsem si říkal, že by to bylo jako pro radost, aby tam měl být humor, což se mi snad nějakým způsobem daří. Nechci to říkat jenom ze svého pohledu, ale snad i jak se říká na těch čteních, že lidi na to reagují dobře. Ale i nějak podvědomě vnitřně mi tam do toho psaní jako se vnášejí i jiné věci, jako třeba zrovna tady u těch povídek, které jsou ty knížky, čeho se bojíš ty, tam byl jakoby nějak vlastně všechny spojil nějaký náš strach, který v životě máme, kterým se nějak pereme. A zajímavý taky možná, až jsem byl šklapený, kolik je tam povídek z dospívání a z toho přechodu
mezi školou a prací, samozřejmě každý puberťák nebo teenager, aspoň co já si pamatuju, tak čili nějakým nejistotám, nějakým strachům, který nějakým způsobem, ať už je to první láska, nebo je to škola, jo, tak nějakým způsobem se tam v našich životech projevují. A vlastně jsem tady nakonec jsem ten název vybral, protože v každé té povídce jsem viděl, že je tam nějaký vnitřní strach, s kterým ten hlavní hrdina bojuje, tak se to trochu jmenuje A čeho se bojíš ty, což zní tak jako zajímavě, ale není to jenom o strachu, je to právě i o tom, že se toho strachu dáme bát, no, tak aspoň. Takže vlastně druhá povídková tvoje knížka, je tam 8 povídek, tam si říct, ano. Tak tyto povídky spojuje jako červená nit motiv strachu, obav? Dá se to tak říct, nakonec z každé té povídce je nějaká postava, která má jako strach ze života v podstatě, no. Ve tvých hodnoceních, co jsem četl tvé předcházející knihy, nebo vůbec tvé povídkové vlastně tvorby, tak je tam vždycky vypíchnuto, že je to minimalistický útvar, ve kterém vždycky nějaký vtip, řeší se tam vztahy, vždycky je tam skrytý humor, ale na konci se nechá každému čtenáři trochu prostoru, aby si tam našel i sám to svoje. Že to není úplně doslovně řečeno, milí čtenáři, máš si myslet toto. Je to dobré hodnocení, anebo svoje povídky vidíš jinak? Ne, úplně jako s tím souhlasím. Dokonce vyšly mi pár kritik, který vlastně mě překvapili, třeba byli bráni jako negativně, já jsem vlastně byl pozitivně, protože třeba to jsem slyšel víckrát, že tam kritik psal, že ho to bavilo, že se smál a že byl potěšený tady to, že to bylo právě jednoduchý psaní a že to jako není ta literatura o tom, která to popisuje, že by měl spíš třeba divadelní hry nebo scénáře, že by se to hodilo víc, že to je takový střih do toho života, takový filmový záběr, ta moje povídka, což já vlastně s tím souhlasím, ani s tím nemám problém, ale jsem za to rád, takže asi nepíšu velkou literaturu z hlediska krásy slova popisnosti, ale opravdu spíš takový divadelní nebo filmový střih, který se snažím nasvítit nějakou nejenom situaci, ale i třeba nějakou životní etapu. Právě ať je to teda v té první knize, tam je to hodně ze vztahu a jsou tam už taky ty z nějakého toho dětství a tady ta kniha druhá je vlastně, bych řekl, trochu možná je širší jako tu různorodosti, ale je tam hodně i to dospívání. Zrovna tady v té druhé knize bych řekl, že tam možná osloví víc tu mladou generaci, než třeba ta první. Jo. A uvidím teda to teďka. Uvidíme, v tuto chvíli teprve kniha se tiskne, ano. Takže v tuto chvíli úplně cítím tu vůni, která se z té tiskárny line a doufám, že už brzo bude u čtenářů. My teda tento podcast tak ho zveřejníme těsně předtím, než kniha vyjde vlastně ven. Ale to, jak se říkal, to hodnocení, že někdo o tobě napsal, že to je spíše filmový střih, tak to je naopak dneska, myslím si, jako žádáno a je to ctnost, protože lidi přece jenom vizuálně jsou na tu filmovou tvorbu už daleko víc zvyklí než předtím a právě ty rychlé střihy, tak ty vítají. Já jsem to byl vlastně nakonec rád, i když jako, asi to není úplně ta, ale že otázka, to jsem se o tom taky bavil s jedním redaktorem, co to vlastně to, jak ta literatura má vypadat, jestli má být taková nebo maková a vlastně jsme se shodli na tom, že prostě, když někdo něco napíše, no to čte, jak je to vlastně literatura a jestliže to někoho baví, tak jsem to jedině rád a jestli to má někdo jako rád, tak je to pro mě dárek a pokud samozřejmě se to někomu nelíbí, tak je to v pořádku, protože jak známý rčení není člověk ten, aby se zavěštil lidem všem, takže věřím, jsem si naprosto jist, že se to úplně všem líbit nemůže, ale pokud si to nějaký čtenáře najde, tak díky za to. Mě právě zase asociace vůbec o té tvorbě, tak já asi před 4 lety jsem mluvil se šumavským nestorem šumavské literatury a dokumentaristou Emilem Kinclem. Už to doby teda je napravdě boží, ale ptal jsem se ho, jestli on má nějaké recepty na dobrou knížku a na dobrou tvorbu a on mi řekl, musí to být krátký a musí to být vtipný. No, a to je přesně to, co ani ty tvé povídky vlastně asociují, že je to žádáno. Takže věřím tomu, že tato knížka bude mít úspěch s tím, že já tam trošku cítím takový svůj otazník, právě když je tam to pojítko strachu, tak přece jenom knihy čtou většinou ženy. A já vůbec nedokážu odhadnout, jestli pro toto publikum, pro tento typ čtenářů, tak jestli je právě strach to, co je přiměje tu knížku číst, anebo naopak odradí. No, to je otázka, to taky nevím. No. Ale mám tam třeba příběh ženy středního věku, která právě taky bojuje s nějakým vlastně strachem ze samoty, že zůstane sama, tak třeba to tam může být i pro někoho zajímavý. Je to vtip?
určitě se tam snad zasmějou. No. Jo. Tak to už jsem jako naladil trošku, protože téma člověk zůstane sám, tak jsem na to zvědav, jestli tam ten vtip najdu. No já bych jako, to byl to původní, co jsem si přál, aby ty knížky nebyly jako nudný nebo smutný, aby se ty lidi smáli, což i v těch kritikách, i vlastně v těch, co mi říkali, hele, ale to není úplně literatura, tak mi každý ten kritik řekl, no ale bylo to tak, v tom se zasmál, to bylo vtipný, takže to pobavilo mě to. Ano. A i teda jako zase s pokorou děkuji za ty autorský čtení, kde tu reakci máš hned, kde ji vidím hned, když se lidi zasmějou, tak je to skvělý. Takže když mám nějaký, když jsem si dokázal vybrat nějaký úseky z té knížky, který jsem čekal, že se třeba lidi pobaví a oni se fakt jako smějou, tak to je krásné. Takže to je vlastně takový ten, nevím, jak to tam vzít, taková ta odměna no, toho autora. Ale jak jsem se díval na názvy těch 8 povídek, tak je tam i povídka Kocourek. Ano. To je zvířátko, anebo to je jako myšleno nějaký člověk? Je to úplně, ta povídka je úplně vlastně mimo, protože já píšu všechny ty povídky v té první, druhé knize jsou realistický z našeho života, nejsou to žádný sci-fi ani fantasy, je to prostě z našich životních situací a ten Kocourek je jediná úplně výjimečná a řekl bych, že je tam snad jediná, kde tam ten strach je možná nejvíc a je teda trochu fantasy, je jako nereálná, ale ten Kocourek je jako hlavní postavou té povídky. A já jsem jednou... Takže zvířátko. Takže je to fakt zvířátko Kocourek, který je hlavní hrdina, který prostě prožívá nějaký svůj příběh, nějaký svoje jako... možná nějaký svůj strach a to je ta jediná, tam nějaký humor není, ale zajímavé je, že jsem se s tebou před několika lety bavil a ty jsi říkal, že si nějaký text dal do AI a aby tě AI vyplivlo, co cítí. A já jsem to zkusil tím Kocourkem a AI mi napsal. No víš to, já jsem to tam strčil do toho AI a já mi napsal ten té povídce já jsem to řekl jedním slovem a tam byla tíseň. Tíseň, jako strach, tíseň. Takže a to bylo dobře teda. A to teda vlastně bylo dobře, protože tady jak si myslím, že je tam 8 povídek a myslím si, že doufám, že u těch 7 se fakt lidi zasmějou a ten jediná to vyváží trošku. To se tam není čemu smát. No ale takhle Takže já myslím, že to bude, že se ty lidi potom zasmějou, že najdou na tu vlnu, ale ono to říkají vždycky muzikanti, že když máš 2 rychlé písničky, tak potom musí dát jeden bloužák. Ano. Takže je to opravdu i o rytmu. A já když třeba dělám časopis Woodlife, tak tam taky potřebuji dát nějaký rytmus a potřebuji tam dát prostě různé typy textů. Takže i Kocourek věřím, že tady tu roli katalyzátoru splní velmi dobře. Snad ano a doufám, že teda u těch ostatních se fakt lidi aspoň minimálně vždycky na každém místě minimálně jednou nebo zasmějou, že tam nějaký vtip v tom bude. No. Jak bude probíhat křest té knihy? Už to máš nějak v hlavě? No, určitě. Rád se na to ptáš. Můžeme taky pozvat naše posluchače a diváky. Takže tímto zvu 27. listopadu do kulturního domu Beseda, večer v 7 hodin. V Českých Budějovicích, na Sadech. A jsem rád, že můžu říct, že ten křest nebude jenom můj, ale že tam bude i jako kapela, která se jmenuje Emergency Exit. Je to kapela, která hraje jako je rock, big beat. A já jsem měl tu možnost a jsem za to rád napsat. Oni mají taky nové CDčko a já jsem k těm na tom CDčku mají 9 písniček a já jsem ke 4 napsal texty, takže to je takový propojení. Takže vždycky bude jako písnička, moje čtení, nějaký povídání, písnička, moje čtení a pak už bude vlastně jenom hudba, zábava, takže zvu nejen na čtení, ale i prostě na dobrou zábavu. No. 27. listopadu večer v Besedě. 27. v 7 v Besedě. To se krásně pamatuje. Bude tam Big Beat, poštěné CDčko, poštěné texty, poštěná kniha a samozřejmě nějaký to pivo, víno a prostě taneční sál, takže by to mělo být jako za mladých, že si zatancujeme, doufám. Ne, určitě, jako věřím tomu, protože taková moje zkušenost je, že ty dáváš dohromady lidi. To je vlastně věc, která je v té literatuře, která je v podstatě taková solitérní činnost, že spisovatel někde sedí doma, venku je horko, 30 stupňů, on má zabedněný okna a píše o tom, že venku je horko, je 30 stupňů a všichni jsou u vody. Takže tady ta věc se spotkávat, tak já to v tobě jako hodně cítím, že ty to máš rád. Jo, určitě. A že i ta literatura pro tebe je prostředkem k tomu, aby se lidi vlastně potkali a udělali si třeba hezký večer. No to jsem velice rád tady to, že tam přijdou kamarádi a přijdou si tam, nemyslím jenom moji, ale jako třeba skupina lidí, kteří se neviděli a moje čtení nebo koncert je plně záminka, aby se potkali a pak je to vlastně obou strany vítězství. No.
No já pevně věřím tomu, že tam přijde i řada českobudějovických literátů, protože České Budějovice jsou takovou zvláštní líhní tady talentů a úspěšných autorů, s níž z mnoha se potkáváš ty právě buď na tom festivalu Literatura žije, nebo právě na těch akcích. Mají pro tebe České Budějovice nějaký zvláštní, já nevím, nějakou zvláštní ducha, nebo nějaký svůj rys, že opravdu tady těch autorů je po více rok? No, určitě to mají nějakého ducha, protože jak jsem sem přijel, tak jsem se tady cítil jako dobře, ale se tady... Jako když jsi přišel z západních Čech sem. Jo, že ta Plzeň je taková jako větší, průmyslovější, je taková techničtější, víc těch průmyslových zón, tady mi to připadalo jako malebně, jako prostě takový ten první pocit, že jsem jako někde jako v příjemném prostředí. Ale jestli to je úplně spojený s tou literaturou, to se mi, tenkrát jsem to určitě tak neměl, že jo. Ale čím jsem tady žiju, tak právě literáty nebo autory potkávám a vlastně, nevím, je to asi nějaký zvláštní spojení, no? Nebo jestli ty jižní Čechy jsou tak jako taková oáza, prostě. Nevím, taky se to nedokážu vysvětlit úplně, každopádně je to fakt. Já jsem rád, že i ty to potvrzuješ, ale že svými povídkami vlastně přesahuješ rámci tady Českobudějovické kotliny, protože mohu já ze své čtenářské zkušenosti doporučit. Tvé povídky jsou opravdu vtipné, dobré, zajímavé. Děkuji. A člověk si je ocení nejenom tady budějovický vlastně patriot, ale vlastně, že se dají přečíst kdekoliv. Ještě něco, co by si chtěl čtenářům vzkázat? Ještě někde jinde třeba, když nás teďkom poslouchá někdo mimo Budějovice, se ještě uvidí s tebou. Máš něco naplánováno? Zatím teďka ne, teďka se soustředím na tu novou knihu, na ten křest a jenom takový přání, ať každý čtenář prostě, ať ten okamžik, kdy čte moji knížku, ať má z toho radost, to je pro mě to nejvíc, co si přeju, aby prostě se pobavil, že se zasměje, zároveň se třeba zamyslí, protože tam jsou nějaký vážný místa, ale aby to končilo tím optimismem, tím smíchem a tou nadějí, to bude pro mě největší odměna. Takže to není ani takový, to je taky přání, no. Tak jsem omlouvám se tady, že se takhle do toho stoupil se svým přáním, ale tak když se to zeptal, tak jenom to na závěr můžu takhle No přesně, lidé, čtěte Mrvíka, budete se smát, taky mějte z něj dobrou náladu a budete šťastní. No, já ti děkuju za milou Honzo, já děkuju podcast. Podcastu Wood Life. Díky, taky. První budějovický podcast Wood Life.